pak dopadnete nějak takhle. Něco se tady děje. Jako, u nás je takový až moc special, ale ne. Cože? Hají. Jdeme se dneska jenom projít. Nějak jako jenom tady tak po okolí, protože nemám vůbec dneska nějak náladu. takže tak. A potřebuji se učit na test, jelikož zítra píšu velký test z japonštiny a musím projít, takže se potřebuji učit. Takže si jdu najít nějaký hezký místo tady, projít se. Jestli někoho zajímá, jak to vypadá, když jdete venku v Japonsku třeba tak nevím, 20 minut, to ne, 30 minut pěšky, tak pak dopadnete nějak takhle. Já nevím, jestli tam jde vidět, ale jako extrémně spocenej. Jakože ze mě to kape úplně brutálně. To je fakt hrozný, fakt strašný, jako fakt se nedá přežít. Možná si koupím tady nějaký pití zase. Protože jako já zároveň fakt nechci utrácet. Dneska jsem si řekl, že si dám takovej velmi cheap den. Ale možná, ne. Já zároveň nemám chuť úplně, ani. Protože prostě jsem vypil teď 500 ml, ale nevím, co mám dělat. Teď jsem tady jakoby na nějakém mostíku, třeba hodinu pěšky od mýho domova, protože prostě jsem si jenom jsem si prostě vzal věci a šel jsem na procházku a fakt nevím, jako kam mám jít, protože jako nechci zároveň jít už nějak mega daleko, protože už jsem docela daleko a nevím. Takže asi se pomalu nějak otočím a zároveň tady prostě nejsou žádný jako dobrý místa na sezení. To je velmi náročný tady něco najít. Jako, nevím, podle mě do toho lesa, co tam je kousek, tak se dostat ani nebude dát. A nebo když jo, tak tam nebude žádná hlavička, takže to je takový na nic. Koukejte, přede mnou žádný a tady prostě plave miliarda kaprů, nebo co to je, vedle mě. Oni prostě jdou se mnou, ale přede mnou žádný nejsou. A všichni ty kapři prostě plavou vedle mě z nějakého důvodu. To je fakt funny, protože prostě koukejte, tam zádu taky žádný nejsou skoro. Tak jo, myslím si, že jsem našel svoje místo, kde budu odpočívat. Tady to je tak hezký. Já mám tak rád tady tyhle prostě chill místa. No nic. Jdu si tady někde sednout a jdu se učit. Dobrý, myslím si, že tohle mi pro moje studium zatím stačí. A jdeme se odměnit za tady studování. Že si jdeme otevřít balíček, protože jo, je prostě někdy potřeba se trošku odreagovat. Já nevím, dneska je takový náročný den, docela, nevím. Já se tak minimálně cítím, takže si jdeme otevřít balíček. Jdeme si otevřít balíček. Tak jo, jdeme na to. Oh, let's go, tohle z toho jsem fakt chtěl třeba, aby mi padlo, protože, no, dobrý. Oh, nice. Oh, let's go. Cože? Cože? 2 dobré karty v jednom balíčku? Tak to jste se zbláznili. Cože? Co? 2 dobrý?
A ty jsou úplně mega hezký obě. O můj bože. Koukejte na ně. Ty jsou úplně mega hezký. Jako co? O můj bože, tak let's go. Let's go. Jo. Hnedka lepší den. Je to tady úplně hezký, takový uklidňující. A tady je úplně taková hezká kytička. A to je prostě jenom jedna, celý týhle jako podél celý týhle řeky, jenom jedna tady ta mega jako výrazná. Takže mě tak jako udivila. A tak, já teďka potřebuji najít nějaký pití. A prostě zase potím úplně brutálně. Něco se tady děje. Jako, to je docela crazy. Vůbec nevím, jako co je dneska za den vlastně. Protože, nevím, ale něco tady jako se musí dít, protože když jsem tady byl naposledy sám, tak jsem tady byl fakt sám. A dneska je tady fakt hodně lidí, fakt hodně věcí. Což fakt nevím, že naposledy, když jsem tady byl, tak to byl úplně takový peaceful chrám. A teď je to tady úplně živý. Jdeme si koupit nějaký jídlo, ale nevím jaký teda ještě. Ale něco z těch chci najít, protože mám jakoby, nevím, jsou třeba 2:30 a dneska jako nemám žádný oběd. Ale jako něco jíst asi potřebuji, aspoň trošku, takže tak. Takže si vezmu asi jenom nějakou jako malou věc, no něco. Něco si stejně vzít musím, takže tak. Tak jo, jdeme domů. Koupili jsme si curry, takže jdu domů teďkon už, protože tady není kde sedět, bohužel. Takže se prostě najím doma v pokojíčku, v pohodě. Je tak hrozný vedro, dneska to je fakt heavy. Ahoj, vítám vás. Dneska je pondělí zase. Jdeme do školy. Nevím, co se bude dneska. Nevím, jdu psát velký test, což mám trošku strach. Ale věřím, že to bude snad v pohodě. A uvidíme, co se bude dít dál. Jako dneska mám pozdě školu, takže vlastně se nic asi dít nebude. Spíš ráno teďkon, no jako já nemám ani moc času vlastně ráno. Dneska to bude takový fakt nic nedělající den. Čau. No, teďkon se jdu nějak projít tady. Nemám co dělat, protože mi škola začíná až za 2,5 hodiny víc. Ne, 2,5 hodiny. Takže jdu tady chodit, třeba aspoň hodinku a pak půjdu do školy a půjdu se učit zase, protože testík a chci projít, takže teďko jsem v obchodu s hůlkama, protože třeba to je něco, co si chci určitě koupit a přivést, ale jako i tady bych si to chtěl koupit, protože prostě jelikož někdy jim venku, tak je nice mít hůlky u sebe. Mi přijde. Nevím, prostě určitě si chci koupit ještě si chci koupit i nějaký držáček na hůlky. Já prostě třeba vím, že chci určitě nějaký, který jako mají protiskluzovou věc, že prostě mě nebudou klouzat, protože nemám dost tak dobrý skill s hůlkama na to, abych
věřil tomu, že je udržím, jako já je udržím, ale je to lehčí sjíst s neklouzavýma, takže to si třeba určitě chci koupit. Jako neklouzavý, ale nevím. A žádnej ten držáček se mi tam nelíbil vůbec. Ani ty hůlky nebyly tak... Protože jako já chci nějaký s motivem, ale ne s nějakým úplně přehnaným. A můžete si tam ještě jakoby zadarmo, vám do toho vyrejou jméno, což je třeba super. Že je to jako, to mi přijde hezký, ale nevím. Uvidím. A teď jsme vlastně teda v tady nějakém marketu. Třeba co je tohle? Jako co to je za věci tady? Nevím. Ale jako už fakt nevím, co mám dělat. Už jsem jako přišel o všechny moje nápady, co dělat. A mám miliardu času, tak jsem si koupil tady teriyaki chicken pečivo. Protože, nevím, ale je to docela fajn, jakože je to v pohodě. A je to hlavně, tady prostě není úplně jako klasický si koupit pečivo. Jakože to není úplně normální věc, podle mě, takže je to nice mít pečivo. Jo. Jsem teďkon v kabince. Zkouším si tyhle džíny, protože mi přijde jako, že vypadají docela fajnově, ale nevím. Jako, možná jsou takový až moc special, ale nevím. Ale je zajímavý, že tady nemůžete mít na sebe boty. Musíte si je sundat předtím, než vkročíte sem. Nevím, je to úplně jiný druh kabinky, než na který jsem zvyklý, ale možná, že je to jenom obchodem, ne japonském. Žádný oblečení, co bych jako si koupil jsem nenašel. U všeho jsem si tak jako nejistý, takže jako líbilo se mi to, ale nejistý, takže se tam možná třeba vrátím potom a koupím si to. Ale nevím, uvidím. Teď jsem doma a ještě jsem vám chtěl říct, protože jsem dneska měl v plánu ještě jít na festival, protože tady v Ibaraki je prej dneska největší festival, který je. A já ho bohužel neuvidím, protože prší a nechce se mi jít do deště. A nějak se strašně potím, asi půjdu spát, jsem nějaký unavený. Takže tak, to si s váma loučím. A zase za 2 dny.